Ahoj, dobrý den. Vítám vás u pořadu v hlavní roli Maturita. Já se jmenuji Martin Donutil a spolu s Městskými divadly pražskými bychom vám dnes rádi představili asi nejslavnější český román. Byl přeložen do 58 jazyků a pro mnoho lidí je jakýmsi symbolem češství. Jaroslav Hašek tehdy svůj román nedokončil. I přesto jim ale ovlivnil spoustu uměleckých osobností a právě mnoha pohledům na Švejka se věnuje i koprodukční představení Městských divadel pražských a Německého divadla v Augsburku s názvem Švejk, Švejk, které hrajeme právě tady, v Pražském divadle komedie. My se teď ale zaměříme na Švejka původního, na románového hrdinu Jaroslava Haška. Poslušně hlásím, že jsem zde. Většině lidí se ve spojitosti se Švejkem vybaví Hospoda u Kalicha, kde točil skvělé pivo Hospodský palivec. To je mimochodem ten, kterého zavřeli do vězení za to, že sklidil obraz císař pána a uklidil ho na půdu, protože mu na něj s***li mouchy. Ale tak Hašek to přesně takhle napsal. Jazyk jeho díla ohromuje svojí vrstevnatostí a autenticitou. Máme tu hovorovou češtinu, vedle toho různé vulgarizmy. Potom tu máme němčinu, protože Švejk samozřejmě sloužil v CAK rakousko-uherské armádě. Jawohl, Herr Oberleutnant. Z toho máme různé plynoucí germanizmy. Maschírovat třeba. A také spousta vojenského slangu. Marška, S-šálek, Feldkurát. No a potom tu máme psy. Ano, Švejk o psech rád vypráví. Hlavně historky o tom, jak se živil jejich podvodným prodejem. Ostatně Jaroslav Hašek moc dobře věděl, o čem píše, protože sám se podobným prodejem také jeden čas živil. Jedna z nejslavnějších psích historek Švejka je o tom, jak ukradl stájového pínče. Promiň, Tomáši, ale jak teď na to koukám, to kolečkový křeslo asi úplně do Hospody u Kalicha nepatří, ne? Pomůžeš mi? Jo, ale s čím? Na Bělehrad, ne? Na Bělehrad! Na Bělehrad! Na Bělehrad! Na Bělehrad! Go, au! Go, au! Go, Může působit jako hlupák, ale někdy taky jako vychytralec. Proto se mu říká geniální idiot. Poslušně hlásím, že jsem byl úřední komisí superarbitrován pro blbost. Slouží do roztrhání těla. Tím přivádí svoje nadřízené k šílenství, ale vlastně poukazuje na nesmyslnost celé téhle válečné mašinérie. A u toho všeho má furt tenhle nablblej, dobrácký úsměv. Literární historik Radko Pitlík mluví o Švejkovi takto. Moment. Že si Švejk nasazuje pořád masky, kterými provokuje úřady, a odhaluje jejich zbytečnost, hloupost a lačnost po válce. Groteskní blbost je zkrátka zrcadlem blbosti mocenského systému. Až bude po té vojně, tak tě přijď navštívit. Najdeš mě každý večer od 6 hodin u Kalicha na bojišti. Ta se ví, že tam přijdu. A bude tam nějaká sranda? Každý den se tam něco zvrtne. A kdyby to bylo moc tichý, tak už to nějak zařídíme. Tak se ale jistě postarej o to, ať je tam nějaká zábava, až tam přijdu. Přijď ale určitě, až bude konec téhle válce. Švejku, Švejku, jaký mají u Kalicha pivo? Velkopopovický. Já jsem myslel, že smíchovský. Mají tam taky holky. Tak teda po válce šest. Přijď raději o 6:30, kdybych se někde opozdil. Počkej, v 6 nemůžeš přijít? Tak já přijdu v 6! Takhle se v románu loučí Švejk se sapérem Vodičkou. Mimochodem, víš, co to znamená slovo sapér? Samozřejmě, že to vím, co to znamená saper. Já jsem byl na vojně, rok. Víš, saper to je voják, ženista, který buduje zákopy, opevnění, stará se o hladký průběh cesty celého vojska. No, tak je vidět, že tohle víš. Ale jestli pak víš, jak je to třeba s časem v románu? Tak čas románu není příliš rozsáhlý. Sledujeme hlavního hrdinu, jak narukuje, nějaký čas stráví v nemocnici a pak se postupně dostává do války. Samotná válka, tedy první světová válka, její běsnění není centrem románu, i když se ke konci na frontu dostaneme.
Jestli pak teďka ke konci víš, jak celý román vlastně začíná. Jasně. Tak nám zabili Ferdinanda. Ano, tenhle román opravdu začíná počátkem první světové války, což znamená konec června 1914. Právě spáchaným atentátem na následníka císařského trůnu Františka Ferdinanda d'Este. Josef Švejk je pozoruhodná postava, to bez pochyby, ale neméně pozoruhodný je i jeho autor, Jaroslav Hašek. To byl velký bohem, anarchista, mystifikátor. Jednu část naší inscenace Švejk Švejk v divadle Komedie tvoří pár filmových zastavení z života Jaroslava Haška. A my se na ně teď můžeme společně podívat. Tak pšt, děti, pohádka začíná. Jaroslav Hašek se narodil v roce 1883 v Praze v rodině učitele matematiky. Jeho otec zemřel, když bylo chlapci 13 let. Rodina potom schudla a musela se často stěhovat. Jaroslavovi rozhodně chyběla pevná ruka. Vyváděl nejen obyčejné klukoviny, ale byl také třeba vyloučen ze školy za účast na protiněmecké demonstraci. Díky tomu se dostal k práci v drogérii, což poté popsal v několika svých knihách. Nakonec ale vystudoval obchodní akademii a nastoupil do banky Slavia. Dlouho tam ale jako úředník nevydržel. Takové zaměstnání nebylo nic pro něj. Jednoho dne prostě už do práce nepřišel a vydal se na dlouhé toulky po Čechách i za hranice. Po návratu do Prahy začal Hašek psát krátké prózy a humoresky a přispíval jimi do různých novin a časopisů. Na obživu mu to ale nestačilo. Proto si musel najít pořádnou práci. Také rodina jeho budoucí ženy Jarmily trvala na tom, že ženich musí být zajištěný. Jako stálé zaměstnání mu tedy posloužilo místo redaktora časopisu Svět zvířat. Hašek sám zvířata miloval a psaní článků o nich ho bavilo, ale miloval také mystifikace. Proto si začal brzy vymýšlet neexistující druhy zvířat a psal o nich vědecké články. Třeba velrybu sírobřichou, nebo ptáka ořešníka. Někteří čtenáři jeho příspěvkům uvěřili a po mnoha stížnostech byl proto z redakce propuštěn. Hašek psal dál a psal hlavně po hospodách. Přispíval humoreskami do různých novin a časopisů a honoráře tam většinou rovnou propíjel. Nikdy prý ale nepsal opilý. Hospody s jejich mikrosvětem kumpánů a kamarádů nicméně miloval. Utíkal tam také před vlastními problémy, před svou melancholií a před komplikovaným manželstvím se ženou Jarmilou. Častým hostem býval v hospodách u Kalicha, u Fleků, u Zlatého litru nebo v kavárnách Demínka nebo Montmartre. Tam dokonce vystupoval v různých kabaretních skečích. V hospodě také založil svou slavnou mystifikační politickou stranu mírného pokroku v mezích zákona. Do první světové války Jaroslav Hašek narukoval s jasným cílem. Nebojovat za Rakousko, ale co nejdříve přeběhnout na východní frontě k Rusům. Takový postup volilo tehdy mnoho českých vojáků. Hašek byl chrabrým bojovníkem, několikrát vyznamenaným. V zajateckém táboře se přihlásil do české družiny a z nezodpovědného bohema se stal zodpovědný pracovník odboje. Byl také redaktorem legionářského časopisu. Pak ale u něj nastal další obrat. Z legií vystoupil a prchnul. Stal se rudým komisařem ve městě Bulguma. V Praze, kde byli legionáři oslavováni, byl proto po návratu považován za zrádce. Do Československa se Hašek z Ruska vrátil až dva roky po válce, v roce 1920. Krátce na to začal pracovat na Švejkovi. Vysměju se všem těm pitomcům a zároveň ukážu, jaká je naše pravá povaha a co dokáže, píše svému příteli. Původní titul románu měl znít Osudy dobrého vojáka Švejka za světové i občanské války u nás i v Rusku. Sešitky s jednotlivými částmi románu, které dopsal, okamžitě prodával po hospodách. Setkali se s mimořádným úspěchem. Češi svého Švejka milují. Jakoby kromě humoru Hašek postihl českou srdečnost, potřebu kontaktu a vrozenou skepsi vůči pánům a cizincům. Ale především je Švejk obžalobou války
a důkazem toho, že v určité mezní situaci lze zůstat člověkem jenom v masce idiota. V Praze se Hašek po návratu necítí dobře. Jeho předváleční kumpáni ho nepřijímají. Všechno se v Praze změnilo. Je nešťastný i se svou novou ženou Šurou, kterou si přivezl z Ruska, ačkoliv doma zůstala jeho manželka Jarmila se synkem Richardem. Stěhuje se proto do Lipnice nad Sázavou, kde nachází skutečný klid na psaní a kde také vznikl jeho nejslavnější román. V Lipnici v roce 1923 Hašek zemřel. Snad nejpřesněji charakterizoval Jaroslava Haška Eduard Bass. V Haškovi byli vždy dva lidé. Jeden si dělal blázna a druhý se na to díval. Ten druhý Hašek, jemuž jen málo lidí dovedlo pohlednout do tváře, uzřel se strašnou jistotou nicotnost lidského života a poznav ji, snažil se jí popřít, umlčet, obejít, obelstit šprýmy. Jeho velkolepá komedie byla tragická. Tak, to byl Jaroslav Hašek. A jeho dobrý voják Švejk. A taky naše inscenace Švejk, Švejk, tady v divadle Komedie. Mějte se hezky a hodně štěstí, nejen u maturity. A třeba někdy na viděnou, tady u nás v divadle.